Ahoj, mé jméno je Josefína Janková a jsem z Olomouce. Aktuálně studuji druhý ročník speciální pedagogiku se zaměřením na dramaterapii. A zvolila jsem si tento obor především ze dvou důvodů. Jsem zároveň aktivní hudebnice, mám již vystudovaný klavír na konzervatoři. Takže dramaterapie byl takový nejbližší obor právě muzikoterapii, tak jsem si ji zvolila jako takový mezistupeň. A jedním z dalších důvodů, proč zrovna dramaterapii, je prožitkovější forma výuky, kterou v rámci studia máme, což jsem věděla skrz známé přes dramaterapii i studenty, co tady studují. Ať už se jedná o různé týdenní prožitkové výcviky, které máme v rámci obou semestrů, různý nácvik divadla, máme předměty se zaměřením na divadlo, na dramatickou výchovu, na dramaterapii, předměty jako jsou expresivní terapie. Takže takovým mým přáním bylo mít výuku, kde budu moci do toho i s prožitkem sama si něco zažít, rozvinout se i já nějak osobnostně na různých úrovních. V rámci studia vnímám, že se rozvíjím jednak na úrovni osobnostní a jednak taky v komunikaci s lidmi. Líbí se mi v rámci našich týdenních výcviků, že se dobře stmeníme i jako kolektiv, je nás v rámci ročníku pouze 12, takže fungujeme dobře i jako skupina. A letos nás například čeká nácvik divadelního představení, což teda nám zasahuje hodně i do volného času, takže trávíme spolu hodně času, vznikají i skvělá přátelství, za což jsem vděčná, vnímám to jako takový bonus tohoto oboru. A i díky prožitkovým výcvikům, které fungují skrz sebepoznání, sebereflexy, píšeme si sebereflexivní deník, mám pocit, že i více poznávám sama sebe, kam směřuju a kam bych i ráda pokračovala dál. S učitelstvím mám zkušenost už i díky studiu na konzervatoři, jelikož díky tomu mám pedagogické minimum. A už rok jsem učila na základní umělecké škole Žerotín, tedy v Olomouci klavír. Byl to velmi zajímavý rok, plný zkušeností práce s dětmi. Dozvěděla jsem se mnoho sama o sobě, o práci s lidmi, komunikaci, o pedagogickém kolektivu. A vnímám to jako takové poslání. Mám k tomu velkou úctu, vážím si všech pedagogů, které jsem na své cestě potkala, kteří mě někam posunuli. A ráda bych se tímto směrem sama nějak vydala, a to ať už jako učitelka, buď klavíru, nebo třeba jako lektorka, lektorka jógy, prožitkových večerů, čemu se věnuju ve svém volném čase. Tak ráda bych vytvořila pro lidi skrz svoji tvorbu prostor, kde mohu načerpat energii pro svoji duši i tělo. Můj akademický rok je velmi bohatý, jelikož sama mám spoustu zájmu a ráda právě propojuji jednak i zkušenosti, které se dozvídám z výuky, jelikož se učíme, jak komunikovat s lidmi, jak komunikovat s klienty, sami se sebou, jak pracovat se skupinou. Letos nás s naším ročníkem čeká nácvik divadelního představení, bude to naše první divadelní představení. Takže nás určitě čeká zkušenost i předstoupení před diváky. Věřím, že to může být i nějaká zkušenost, jak překonat nějaký nekomfort, jak se naučit vystupovat, pracovat i na nějakém svém projevu, poznat se i s ročníkem ještě o něco víc v rámci práce. A v rámci semestru chodíme i na představení našich starších spolužáků, starších ročníků, což je skvělá zkušenost i inspirace jednak do naší tvorby i do našich životů, což považuji jako skvělý benefit tohoto studia.